Opět mám tady tu naši známou rovnici, x na druhou minus 5x plus 4 se rovná 0 a tentokrát bych ji chtěl řešit pomocí metody doplnění na čtverec. To se udělá tak, nebo ta myšlenka je taková, že já potřebuji mít na jedné straně rovnice nějakou věc na druhou a v tom bude to x a na druhé straně rovnice něco, co x neobsahuje. Potom udělám odmocninu obou stran té rovnice, takže tam budu mít jenom x na prvou, na levo, a na pravo nějaký čísla. A pak to nějak přeuspořádám a prostě mě to hezky vyjde. Jo, problém je v tom, že když tam mám jak x na prvou, tak x na druhou, tak s tím nic neudělám. Já potřebuju mít, abych tam měl jenom x to celý na druhou. No, to je asi jednodušší, když to ukážu. Takže tady je ta rovnice. Teď změním si barvu a jdeme na to. Tak, co potřebuju udělat? Já potřebuju, abych tam měl, jak jsem řekl, x na druhou. To, co na to použiju, je takový docela známý vzorec, že a plus b to celé na druhou se rovná a na druhou plus 2ab plus b na druhou. O tom se může člověk jednoduše přesvědčit, když se to roznásobí, není problém. A každý to zná. Tak. Ale tohle a tohle vypadá dost jinak. Ale já bych chtěl, aby to vlastně bylo, a já bych to chtěl jakoby stotožnit nějakým trikem. Jo. Tady to x na druhou je jakoby toto. To minus 5x bude jakoby toto. Jakou barvu můžu ještě použít? Červenou. A pak si tam navíc přidám to b na druhou a to bude potřeba odečíst. No. Nevím, jestli je to nějak extra jasný. Prostě bude to závorka, toto. Přepíšu jako závorka, kde bude x. A na druhou. Tak, teďka když to roznásobím x a bude tam pak něco, tak tam budu mít to x na druhou, jo, první člen, a na druhou x na druhou, super. Pak tam bude 2ab, takže já bych chtěl, aby toto bylo minus 5x, to znamená, to Bčko musí být záporný, minus, a teďka minus, ale proč se mi nedáří napsat hezkou pětku, pět polovin. Tak, když bych toto roznásobil, tak mě vyjde a na druhou, x na druhou, dobrý. Teďka 2ab, takže 2, 5 polovin x, takže to je minus 5x, to je taky dobrý. Ale navíc tam ještě budu mít těch minus 5 polovin na druhou, to znamená, to budu muset teďka odečíst. Takže od tohohle z toho celého ještě odečtu těch 5 polovin na druhou, takže nějakých těch 25 čtvrtin. Super. A teď tady mám plus 4, teď tady mám 0. Takže tady tohle z toho je to stejný jako toto, akorát jsem tady použil tenhle ten vzorec, abych všechno, co obsahuje x, dostal tady do toho činu na druhou. Tak, teďka to, co potřebuji udělat, je tady toto odsunout na pravou stranu.
To znamená, víceméně to budu jenom přepisovat a napíšu, že x minus 5 polovin to celé na druhou se rovná 25 čtvrtin minus 4. Tak. A teďka můžu odmocnit obě dvě strany. Takže to udělám. Odmocnina z tohohle z toho je prostě x minus 5 polovin. A tady na té pravé straně mám plus minus odmocnina z 25 čtvrtin minus 4. Tak. Takže je to plus minus odmocnina z 9 lomeno 4. Tady to bude plus 5 polovin. Takže x, asi bych mohl napsat 1, 2, se rovná plus minus odmocnina z 9 jsou 3, odmocnina z 4 jsou 2, 3 poloviny plus 5 polovin, což je. Když mám 5 polovin a přičítám, tak to mám 8 polovin, což jsou 4. A když odečítám od 5 polovin, 3 poloviny, tak mám 2 poloviny, což je 1. Takže až na nějaký to základní počítání, na kterém jsem se trochu zasekl, to vyšlo celku hezky. A je vidět, že doplnění na čtverec tak nějak funguje. Super. Tak doufám, že je to vidět.